Krásu a rozmanitost lužních lesů mohli obdivovat účastníci cyklovýletu, který každoročně pořádá region Podluží. Letos byl jejich cílem nejjižnější cíp jižní Moravy, tedy soutok řek Dyje a Morava. Dnešní cyklovýlet, který už je 16. zorganizoval primárně pan starosta z Lanžota s panem místostarostou z Prušánek a starostou z Nového Podvorova. Nicméně pořadatelem je region Podluží a mikroregion Hronínsko. Mělo by být 122 zaměstnanců anebo úředníků těch našich obcí z těch obou dvou dobrovolných svazků a myslím si, že ohlasy jsou fantastické, protože jezdí v přírodě krásné počasí, takže určitě se jim to líbí. My jsme vybírali méně náročnou trasu, ale protože přáním bylo jet až na soutok, tak jsme zvolili tu nejkratší a nejzajímavější optimální trasu i s ohledem na všechny možné různé úrovně zdatnosti. Délka trasy byla 32 km. Byla vesměs po rovině, snažili jsme se, tady kopečky naštěstí nejsou, bylo to lesem, takže v příjemném prostředí a viděli jsme spoustu zajímavých věcí. Těch bez pochyby lužní lesy nabízejí více než dost. Cyklisté mohli pozorovat vzácné a chráněné druhy rostlin, rozmanitost přírody a na několika zastávkách se jim dostalo také patřičného výkladu. Hned ta první zastávka byla u chaty a hájovny Bočkárna, kde jsme viděli vlastně černou zvěř a vlastně jsme si říkali takovou předmluvu k celkové obore, k historii, vlastně kdy obora vznikla, co tady chováme, jaké máme tady dřevinové zložení a jaké problémy nás trápí, s kterými bojujeme. Další druhá zastávka byla Národní přírodní rezervace Ranšpurg, která vznikla, byla oplocena v roce a vyhlásena ministerstvem v roce 1949, kde jsme viděli vlastně, dá se říct, porost, který byl bez vlivu člověka a jak by to vypadalo vlastně v celém tom území Nivy, bez vlivu hospodaření člověka. Třetí zastávka byla spíš takové nahlédnutí do minulosti, jak se pálilo uhlí, jsme na páleniště uhlí, kde jsme si řekli vlastně veškerou tu výrobu, že se to začínalo Ilmen, který v Lilen Grafiozi odešel, a pak se hledala náhradní dřevina, to byl jasan, s kterým se vlastně vyrábí to dřevěné uhlí dosud. Závěr, stejně jako start výletu, byl v Lanžotě, kde na cyklisty čekalo zasloužené občerstvení. Firma Světelsky pravidelně sponzoruje tady tento výlet. Proč jste se rozhodli právě pro tady tuto akci? Jsme firma s regionálním působením a zaměřujeme se hodně na výstavbu cyklostezek v regionu, jak Břeclavská, tak Hodonínská, a proto naše jméno spojujeme i s cyklistickými výjížďkama a náš slogan s firmou Světelsky na kole tady můžeme plně naplnit. Zeptám se, jak jste spokojen s dnešní trasou, jak se vám jelo? Trasa byla výborná, jeli jsme mimo silnice, celou dobu se jelo v lužních lesech, takže přestože je dneska poměrně teplo, mimo dopravy, mimo sluníčka, paráda.